Čau lidi, já vás vítám u dalšího mojeho nového videa a taky u našeho nového let's playe na hru GTA San Andreas. Takže přijeli jsme do San Andreas, protože nám volal náš bratr, že nám umřela máma, a tak přijeli jsme na její pohřeb, jeli jsme taxíkem. Pak nás sebrali policajti, ukradli nám peníze, vzali nám peníze a vyhodili nás tady na ulici u téhle krásné BMXky, ale je fakt hezká. Tak na ní teda nasedneme a jedeme. Tak. Ježiš, ty jsi mě málem přejel, chlape. To se nedělá. Tak, policajti před náma, zdravím. Ježiši. Přejel, fakt ti řidiči dneska, to je hrozné. Tak jedeme. Stiskni S pro zabrždění, to jsem nevěděl. Zajímavé. Stiskni nahoru a dolů. Super. Wow. No ale, co jsi naboural, prosím tě. Jedeme. Na naší Simpsonovské BMX. No jo, je to taková Simpsonovská, no. Zaparkujeme v naší krásné garáži, aby nám to někdo nečmajzl. Tak, a jdeme. Tady je náš barák. Prostě náš barák, kde jsme vyrůstali. Ano, tam můžete vidět nějaké kočky. Další. A tady už jsou ti frajeři v zeleném. Čus, jak se vede? Co? Jak to tu šlo? Těch pár let, co? Dobrý? Ne? Jo. Kam utíkáš? No, tak nic, jdeme radši do baráku. Jdeme. Mise Big Smoke. Ježiši, chlape. Bacha, to jsem já, CJ, ty mě nepoznáváš. Oh. Já bych to přeskočil, tyhle ukázky. Teď pojedeme autem na hřbitov. Teď začíná. Jsme na hřbitově, setkáme se se svým bratrem a půjdeme k autům. Teď jdeme, jak jsem říkal, jdeme jak frajeři, úplně swageři. Všichni v zeleném a já tam v bílém, no. No, musím si koupit, no, ty věci. Balasovi nám zničili auto. A my pojedeme na BMXkách, což je super. Jedeme. Aby si šlapal rychleji. Wow, hej, ježiši, uhni, bože. Jsi moc daleko. No, tak když tam do mě pán bour... Ježiši, chlape. Jedeme. Ježiš, už jsou za náma. Sakra. Ne, nech mě být.
Balaskově v tom svém růžovém autíčku. V tom svém růžovém, že jo? Jak ty se jmenuješ? Počkej, už jsem zapomněl. Jo, Ryder, že jo? No asi jo. No pojeď. Ježiš, co se za náma. Tudy, Rydere. Ježiš, já jsem spadl. Já jsem tele. Nasedej. Ježiš, chlape. Teď tudy. Jedeme, pojď. Ježiš, jsem moc daleko. Bože, já už jsem vpředu. Ne, že jsem daleko, já jsem vpředu. Bože můj. Ježiš, co tu stojí, že jsem vpředu, je, tyhle. Pane bože. A? Jo, oni tu po mně střílí a policajt si tam v pohodě si tam stojí na semaforu, čeká, až bude mít zelenou. Normálně. Ach jo. Kdyby ti policajti měli z nás takový respekt. Z nás! Že my jsme nejlepší. Ježiš, Rydere, pohni. Jedeme, to... Já si tam dojedu sám radši, jo. Ježiši, s váma se courat. Jedeme, hoši. 120. Jedeme. No, už jedete? No, dám vám naskok, ať vás pak můžu dohnat, bo jste pomalý jak. Ach jo.